Vítejte u toho nejnovějšího videa na kanálu Zek. V dnešním top 5 se podíváme na lidi, kteří doopravdy riskovali svůj život pro úžasná selfie. Tak kdo by nechtěl mít úžasné selfie třeba na Instagramu, že jo? Jdeme na to! Ještě než začneme, tak dejte follow na nový Zekův Instagram Zek Top 5, kde je toho pro vás připraveno doopravdy hodně. Odkaz máte v popisku videa. Selfie s mrožem skončilo smrtí dvou lidí. Tento incident se stal v květnu roku 2016, kdy podnikatel jménem Jia navštívil Shishakou Wildlife Park. Velmi se těšil na to, že se setká s legendárním mrožem, který tam žil. Jia natočil videozáznam a poté se pokusil vyfotit selfie se zvířetem v pozadí. Zprávy uvádějí, že poté spadl do vody a 1,5-tunový mrož ho stáhl pod vodu. Mrožův ošetřovatel a jeho nejbližší lidský přítel ihned skočil do vody, aby muže zachránil. Mrož ho však také chytil a oba muži se utopili. Svědky incidentu byli diváci, kteří si mysleli, že je to součástí programu. Nakonec nebyl mrož ani utracen a zoo zaplatila rodině Jia přes 100 000 dolarů. Courtney Sanford. V dubnu 2014 32-letá Courtney Sanford vydala do práce po dálnici Interstate 85. Bylo kolem 8:30 ráno a v 8:33 se na jejím Facebook timeline objevil příspěvek. V 8:34 byla zavolána policie kvůli dopravní nehodě. Žena byla na místě mrtvá a byla to právě Courtney. Její auto čelně narazilo do popelářského vozu. Policie odtajnila, že auto překročilo svůj pruh, narazilo do popelářského vozu a začalo hořet. Řidička auta neměla žádnou šanci přežít. Později bylo ohlášeno, že žena dělala selfie za volantem. Jaká to nesmyslná smrt. Srážka s vlakem. Je zajímavé vědět, že většina smrtí způsobených selfiečkem je v Indii. Tyto záběry byly vytvořeny 25-letým Shiva Kumem. Ten se snažil natočit selfie v blízkosti železniční stanice v Hyderabádu v jižní Indii. Toto video bylo nahráno v lednu 2018 a můžeme na něm vidět smějícího se Kumu. K němu se ale velkou rychlostí řítil vlak, který opakovaně troubil. Kuma však zůstal na místě a byl zasažen. Naštěstí přežil, ale utrpěl zranění hlavy a těla. Poté se musel dostavit k soudu a zaplatit 500 rupií. To se rovná asi 163 korunám. Tragická smrt tří mladých dívek v Utahu. V roce 2011 si šly tři dívky pořídit fotky do Spanish Fork Canyonu v Utahu. Byly to sestry Kelsey, Savannah a Essa Webster. Dívky nejprve sledovaly vlaky a mávaly řidičům. Poté se ale rozhodly jít ke kolejím a chtěli si vyfotit selfie s přiblížujícím se vlakem. Když se vlak přiblížil, tak Savannah zveřejnila na své Facebook stránce: stát hned vedle jedoucího vlaku je úžasný zážitek. O chvíli později byly dívky zasaženy vlakem přijíždějícím z opačného směru. Kelsey a Essa byly okamžitě mrtvy a Savannah bohužel zemřela o 3 dny později. Pád z okna. V listopadu 2017 v jižním Londýně vypadla mladá žena z okna. 2 dny po pádu zemřela a bylo potvrzeno, že za smrt mohla selfie. Její jméno bylo Tony Kelly a bylo jí 20 let. Tony byla horlivá cestovatelka, o které je známo, že dávala vše na Instagram. Když se snažila zachytit záběr svého nového života v Londýně, tak spadla z 2. podlaží na ulici a zemřela o 2 dny později 14. listopadu. Po její smrti museli její přátelé získat peníze prostřednictvím stránky Just Giving, aby se její tělo dostalo domů na Nový Zéland. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, pokud jste tady poprvé, tak odběr a video sdílejte svým přátelům. Uvidíme se opět u nového videa. Zatím se s vámi loučíme.